Adaptační skupiny se ukázaly jako velmi vhodný nástroj pro podporu integrace, adaptace dětí, tu základní výuku českého jazyka v tom jarním období toho prvního přílivu migrantů. My jsme vyhlásili nově možnost zřizovat adaptační skupiny i v období září až prosinec. A ty jsou určeny pro děti ve věku 3 až 18 let, což je velká, vlastně široká skupina dětí. Pro děti, které jsou ve věku mateřské školy, je možné ty adaptační skupiny zřizovat vlastně celoročně, nebo děti tam můžou docházet celoročně, tam, kde třeba není kapacita v mateřských školách, tak taková adaptační skupina může vlastně nahradit vzdělávání v mateřské škole, pokud není dítě ve věku povinné školní docházky. Naopak pro děti právě povinné školní docházky, které by měly chodit třeba na základní školu, tak je možné adaptační skupiny využít pro to první období 90 dnů, v těch prvních třech měsících pobytu v České republice, proto aby si právě trošku přivykli na prostředí, naučili se česky. Často dochází ke stěhování rodin v tom období prvních třech měsíců. To znamená, aby si zajistili ty základní životní potřeby a pak nastoupili někde do školy, kde je místo pro to, aby se mohli vzdělávat. Ale úplně specifickou skupinou jsou mladí lidé ve věku 15 až 18 let, kteří už nemají povinnost chodit do školy a často váhají s tím, aby nastoupili do střední školy, protože třeba se chtějí vrátit a nechtějí tady začít studovat nějaký obor bez pokračování. A proto je možné zřizovat adaptační skupiny zaměřené třeba na výuku jazyka českého. Mohou to být dvouměsíční, ale i půlroční nebo dokonce roční kurzy plánované, kde oni můžou překlenout určité období, než se rozhodnou, jak dál, jaký obor zvolí, anebo se právě vrátí na Ukrajinu.